Velkým tématem v poslední době je očkování, a to buď proti chřipce, klíšťové encefalitidě nebo spalničkám. Všechna tato témata proberu s panem profesorem doktorem Petrem Pazdierou z Lékařské fakulty a Fakultní nemocnice v Plzni. Dobrý den. Dobrý den. Velkým tématem v poslední době je očkování, a to zejména proti spalničkám, chřipce nebo klíšťové encefalitidě. A všechna tato témata proberu s panem profesorem doktorem Petrem Pazdierou z Lékařské fakulty. Dobrý den. Dobré ráno. Pane profesore, pojďme probrat očkování nejprve jako celek. Proč je prospěšné pro naše tělo? Očkování je specifické preventivní opatření zaměřené proti původcům některých infekčních onemocnění. A v každé zemi existuje pravidelný očkovací kalendář, který se týká zejména dětské populace, dále částečně také dospělé populace. A pak jsou určitá nadstandardní očkování, která se označují mimořádná, zvláštní, případně očkování na žádost jedince. A vy jste tady zmínila tři infekce ze začátku. Každé to onemocnění, respektive očkování proti těmto onemocnění, je specifické. Nedávno, zhruba před měsícem, skončila, dá se říct, každoroční chřipková epidemie a jedním z velmi diskutovaných problémů v České republice je nízká proočkovanost populace. Přestože existují doporučení Evropské centrály, že proočkovanost obecné populace by měla být kolem 20-30%, tak v České republice bohužel ta proočkovanost kolísá kolem 4-5%. A zde je třeba připomenout asi, že to očkování je nejzávažnější především pro starší lidi, 65 let a více. Jsou to lidé, kteří jsou predisponováni těžkému průběhu této infekce nejenom svým věkem, ale většinou také přítomností celé řady chronických onemocnění, jako je cukrovka, jako je chronické onemocnění srdce, cév, ledvin, případně dýchacího systému. A zatímco v té obecné populaci je proočkovanost kolem těch 4-5%, tak u těch 65-letých je přece jenom o něco vyšší, řádově 16-17%, ale zase tady jakýsi ukazatel kvality péče o staré je proočkovanost kolem 70%. Mm-hmm. Takže jsme v obou těch kategoriích silně vzdáleni evropským požadavkům. Já bych se vrátila úplně na začátek. Vy jste mluvil, že je očkování nějaké základní a pak nějaké speciální. Jaké je vůbec to základní očkování? Protože si myslím, že spousta dospělých už v podstatě zapomněla, na co byla v dětském věku očkována. Ten očkovací kalendář se během let měnil. V současnosti se část populace očkuje proti tuberkulóze. Dále je tady očkování proti spalničkám, zrdinkám, příušnicím. A potom je to očkování proti dávivému kašli, tetanu, záškrtu, žloutence typu B, dětské poliomyelitidě a infekcím vyvolaným hemofilem influenze typu B. Takže to je dohromady vlastně 10 očkování, které by mělo prodělat v současnosti každé dítě. Uh-huh. A pak jsou tady nějaká očkování speciální, například to proti chřipce, které jsme zmínili? To očkování proti chřipce se týká vlastně té oslabené části populace a je to na jedné straně nadstandardní očkování pro některé části populace, na druhé straně je to očkování, které hradí zdravotní pojišťovny. Podobně je třeba hrazeno i v dětském věku očkování proti pneumokokovým infekcím a proti lidským papilomavirovým infekcím. A kdy je nejlepší se nechat očkovat proti chřipce? Když mluvíme o očkování proti chřipce, tak tady je třeba vycházet z toho, že ta sezóna se u nás každoročně objevuje zhruba od konce prosince do začátku dubna. A očkovací látka zpravidla bývá dovážena do republiky někdy během září. Takže takový ten optimální interval na to očkování je od září do konce listopadu. Uh-huh. Zmínili jsme teda i spalničky, ty jsou momentálně velmi diskutované, protože se opět v republice objevily. Jaká je to problematika, co se týče spalniček? Jaký je to problém? Problematika těch spalniček souvisí s tím, že s očkováním jsme shodou okolností začínali před 50 lety a zjednodušeně se dá říci, že všichni lidé narození od roku 68 a dále
jsou chráněni, respektive byli očkováni proti spalničkám. Později se k tomu ještě přidávalo očkování proti příušnicím a zadněnkám. A bohužel v těch 60. a 70. letech, kdy se začínalo s tím očkováním, tak ta proočkovanost byla možná pod 90%. Byla tady určitá nevýhoda, že v té době byly k dispozici čtyřdávková, šestidávková balení a po otevření té ampule docházelo přece jenom k narušení kvality té očkovací látky a tím ke snižování její účinnosti. A další problém byl v tom, že ta původní strategie nejenom u nás, ale jinde v Evropě byla očkovat pouze jednou. Teprve od roku 82 se uzákonilo očkování dvěma dávkami, které opravdu poskytuje dlouhodobou účinnost. A já jenom tady připomínám, že jsme byli první země, která tuhletu strategii zvolila. Nicméně je tady celá řada lidí, kteří byli očkováni v těch 70. letech jenom jednou dávkou. A dneska můžeme říct, že bohužel po těch 40-50 letech přece jenom ta imunita zeslábla. A je to dáno mimo jiné také tím, že ta ochrana už nemohla být posilována setkáváním s tím divokým virem, protože ten tady zhruba před těmi 35 lety přestal cirkulovat. No a druhý problém, který souvisí se spalničkami, je odmítání očkování v dětském věku. A dneska, kdy se mluví o spalničkách především v souvislosti se situací v Praze, tak je třeba přiznat, že je to určitá daň za neočkování dětské populace v Praze. V Praze je v současnosti velmi nízká proočkovanost dětí a dosahuje možná 75%. Žádoucí je mít 98% očkovaných dvěma dávkami. A určitě není náhodou, že mezi těmi dětmi, které zatím byly podchyceny od února do konce dubna jako nemocné, žádné z nich nebylo očkováno ani jednou. Mm-hmm. To znamená, že tady někde se stala chyba v komunikaci rodičů s pediatry. Vy jste mluvil o situaci v Praze, jak jsme na tom konkrétně tady u nás v Plzeňském kraji? Plzeňský kraj, a já bych to radši zaklepal, je na tom zatím dobře. My jsme zaregistrovali v tomto období pouze jedno importované onemocnění po dovozu z Thajska a snad i díky takové dobré kolektivní imunitě nedošlo k přenosu na další rodinné příslušníky, případně na někoho dalšího v okolí. Uh-huh. V minulosti se na spalničky i umíralo. Jak jsme na tom dnes s léčbou spalniček? Léčba těch spalniček je asi daleko intenzivnější, než byla v minulosti. Posledním úmrtí v České republice, respektive v Československu, došlo v roce 1980, od té doby už úmrtí zaznamenáno nebylo, ale není možné zlehčovat průběh toho onemocnění, protože tady dochází k vysokým teplotám, k zápalům plic, k postižením nervové soustavy a dá se říct i někdy k velmi závažným chronickým následkům právě z toho postižení nervové soustavy. A jeden z takových problémů je i dehydratace, to znamená odvodnění organismu díky vysokým teplotám. A tady opravdu ta léčba musí být komplexní a rychlá, zahajovaná na jednotkách intenzivní péče. Takže spalničky bychom neměli ani dneska vnímat jako lehké onemocnění a je třeba připomenout, že u tohoto onemocnění je povinná hospitalizace. Velmi nebezpečné onemocnění je také klíšťová encefalitida. Proč je tak nebezpečná? Tady v Plzeňském kraji třeba připomenout, že jsme jednou z nejvíce postižených oblastí v České republice, kromě jižních Čech a Vysočiny. Je to právě Plzeňsko, kde se klíšťatům a infikovaným klíšťatům asi líbí víc než jinde. A proto i nemocnost našich obyvatel je výrazně vyšší než v jiných částech republiky. Klíšťata milují nadmořské výšky, které právě jsou nad Plzeňsku, to znamená zhruba těch 400 až 700 metrů nad mořem. Milují listnaté smíšené lesy, místa, kde je hodně křovin, pastvin a podobně. A je třeba připomenout, že ta infekce se v našich podmínkách stále také přenáší i nepasterovaným mlékem, případně výrobky z nepasterovaného mléka. A jedna vlastně jediná specifická možnost je očkování. A tady zase bohužel
musíme říct, že dětská populace, ve které ta infekce přece jenom nepůsobí tak závažně jako u dospělých, tak je očkována řádově kolem 27%. Bohužel u dospělých, to znamená rodičů dětí, prarodičů, je ta proočkovanost výrazně nižší, pohybuje se kolem 10%. A my bychom i touto formou proto rádi apelovali na všechny rodiče, případně prarodiče, aby mysleli také na své zdraví, nejenom na zdraví dětí, případně vnoučat. To očkování je dostupné a chrání opravdu spolehlivě. Pakliže teď jste apeloval na rodiče, prarodiče, všechny dospěláky, pakliže by se chtěli nechat naočkovat, ať už proti chřipce, nebo proti spalničkám, nebo proti klíšťové encefalitidě, co pro to musí udělat? Většina praktických lékařů, ať už pro děti nebo pro dospělé, je schopno zabezpečit toto očkování přímo ve své ordinaci. Někteří toto očkování nezajišťují, tady mluvím spíš o očkování proti klíšťové encefalitidě. A tady těm lidem nezbývá nic jiného, než zajít do některého z očkovacích center, která jsou tady v kraji minimálně 3. A tohleto očkování je dostupné po objednání v těch jednotlivých očkovacích centrech. Samozřejmě je to hrazená služba, zplatí se. Pane profesore, děkuji moc, že jste byl hostem dnešního interview. Já také děkuji. Naschledanou. A s vámi, milí diváci, se budu těšit u příštího interview na viděnou.